10. 5, 4, 3, 2, 1, start, 50, pravá 3 minus přes horizont a zadní 80, jsme pravé 3 minus přes horizont a zadní 80, no. A bude do pravé 3 plus horizont, levá 1, do levé 2, pravá 3 plus horizont, do levé 1, do levé 2, zadní 150, levá 2, 150, a bude pravá 1 přes horizont vlevo 30, pravá 5 plus rozbalí na horizont 30, pravá 5 plus rozbalí na horizont 30, no. Levá 4 delší rozbalí, zadní 80. A 4 delší rozbalí, zadní 80. 80, pravá 2 minus, 50 rovnej, pravá 3 rozbalí, to je ona. Rozbalí, pravá 3 rozbalí, zadní 150. 150 a bude levá 2 plus a zadní 50 a levá 2. Jsme v levé 2 plus 50, levá 2 zadní 100. Levá 2 100 a bude levá 4 minus dobrá. Levá 4 minus dobrá. 80, levá 1 přes horizont, 150, 150 a bude pravá 1 přes horizont delší a za ní 50 a pravá 1 přes horizont a bude 80 a brzda, brzda, retardér zprava dobrý, brzda, brzda, retardér zprava dobrý, ne, nějaká retardér zprava dobrý, na ližinas, no v pohodě, 30, 300 rovnej, 300 rovnej a bude brzda, brzda, pravá 3 za balík, dolevé 7 minus za balík. Bude brzda, brzda, pravá 3 za balík, kde brzdí ty vní, za balík, to je ono. Do levé 7 minus za balík, do pravé 3 málo, a bude do levé 3, do pravé 3 rozbalí 80, a bude pravá 2 a za ní zase 80, a brzda, brzda, pravá 7, odboč dobrá, brzda, brzda, pravá 7, odboč dobrá, 200, a bude brzda, brzda, levá 8, odboď za balík, až v areálu odboď za balík, levou 8, to je ono, levá 8, brzda, brzda, za balík, 50, 50, pravá 2, a bude 80 za pravou 2, brzda, brzda, levá 7, odboď za balík, tady brzda, brzda, levá 8 za balík, levá 7, sorry, a bude 150, 150 a zadní pravá 2 a za pravou 2 80, přijíždíme do pravé 2 a bude 80, pozor, horizont vlevo, do pravé 2 skočí, do pravé 2 skočí, do pravé 2 skočí, 80, 80 a levá 2, do pravé 1, do pravé 3 ne, za ní 150, jsme v pravé 2 a bude pravá 3 ne, za ní 150 a bude brzda levá 7 minus rozbalí, brzda levá 7 minus rozbalí, za ní 80, levá 7 minus rozbalí, a bude 80, brzda, brzda, pravá 8, odboč, úzká, pozor, brzda, brzda, pravá 8, odboč, úzká, pozor, 30, levá 9, ne, levá 9, ne, a jsme tady, ne, 30, pravá 9, ne, rozbalí hned levá 2, pravá 9, ne, rozbalí a bude hned levá 2, jsme v levé 2, za ní 80, pravá 3 delší, brzda, brzda, levá 5, 8, pozor, jsme v pravé 3 delší, a bude brzda, brzda, pravá 5, 8, delší, pozor. Pozor, pravá 5, 8. A bude 50. Brzda, pravá 10, za bránu, ostrá, úzká, pozor, hned horizont. To je ono, ostrá, úzká, hned horizont. 30, levá, 1, 50. Brzda, pravá 3, utáhne 7 minus, pozor, bordel. Pravá trojka, utáhne 7 minus. 7 minus. A bude 50, pravá 1. 50, levá 3, 4, úzká, pozor. Levá 3, 4, úzká, pozor, 80 rovnej. 3, 4, úzká, pozor, 80 rovnej. A bude pravá 5, do levé 6. Pravá 5, do levé 6, do pravé 4. Do pravé 4, do pravé 4, 300, 300. A bude brzda, brzda, retarder, zprava dobrý. Brzda, brzda, retarder, zprava dobrý. A je on, zprava dobrý. 80 a bude pravá 1, za ní 80, horizont vpravo, 50, levá 3, utáhne 5, na jejich pozor, to je ono, 80 vpravo, 50 a bude levá 3, utáhne 5, na jejich pozor, to je ono, na jejich pozor a bude 50, pravá 3 plus rozbalí, za ní 100 a bude brzda, mostek, pravá 6, brzda, mostek, pravá 6 a bude 50, levá 6, na horizontu rozbalí, 80 rovnej, levá 6 na horizont rozbalí, to je ono, 80 rovnej,
a bude pravá 1.150 a bude pravá 1 přes horizont full, za ním 80, za ním 80, pravá 1 přes horizont 100 a bude pravá 4 rozbalí 80, pravá 4 rozbalí 80, pravá 4 rozbalí 80 a bude pravá 2 přes horizont 100, pravá 2 přes horizont 100, horizont full 200, drž, horizont full 200, na konci bude levá 3 dobrá, na konci bude levá 3 dobrá a za ní 150, 150 a bude levá 2 přes horizont, drž 150, drž 150, horizont full střed, brzda retarder zprava úzký mostek, horizont full střed, brzda retarder zprava úzký mostek a bude 100. Bude 100 pravá 2 minus 80, jsme v pravé 2 minus, zadní 80 a bude levá 4 dobrá rozbalí. Levá 4 rozbalí. Levá 4 rozbalí. 80, pravá 2 plus přes horizont. Do pravé 2, do levé 2, do levé 3. Jsme v levé 2, do levé 3, do levé 6 pozor. Do levé 6 pozor. Do levé 6 pozor. Do levé 6 pozor. Ven! Zvážky to, ty vole! Ven, běž to ukazovat!